se nedivím, vole, jsem tam měl všechno. Jo, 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 byl takový jako trošku pokrovaný. Byl takový, vole. Ale rozumíš, on se točí, ty vole, já obcházím ho, ty vole, stejně, vole, mě dostane. Riplirem, ty vole, co to je? Nevím, vole, asi nějaký háčko. Dal jsem ti zase lekarnu. Támhle odsaď někde, až úplně z dálky, já to ani nemůžu označit, tak je to daleko. Vy chcete jít přes most, mě si vůbec nechce. No tak a co mu dělat? No autem tam dojedne. Jakým autem, vole? No, jakýmkoliv, vole, jakým autem. Jdu za Farkim. To vidím, vole, co děláš, ale... To je tady někdo tam, no tak já s medikem tam už neudělám to. To je super náboj, že tam jde. To nebude. Další zničenej tam.